zápasu s Kometou stále čeká. O trošku aktivnější je Znojmo, které teď dává gól. Mačkolita. A teď šance pro Třebíč. A výborný zásah. A odjíždí na střídačku. 5,5 minut zbývá do konce první třetiny a šance pro hosty a ještě příležitost, tohle taky není gól. Neuvěřitelné. Mezitím minuta stresu Radima Matuše je pryč a tohle byly dvě velké příležitosti, ještě jedna šance a... Několikrát zkoušela štěstí. A teď Luciani byl připravený a stále Luciani a dává gól! Tak tohle bylo... Asi si poradil. A hraje se dál. Fedžis. Gól! Hunter Fedžis! Využívá... Tentokrát ani nebyl moc velký důvod, aby hru přerušil. Tahle kombinace z Neymu příliš nevyšla a Forman spěchá dopředu. Najživo tam ještě jeden je z jeho spoluhráčů a dává gól tím útočným tažení a snažení. A Kotouč prošel mezi betony Pavla Kantora. Vyhodit puk ven do bezpečí. Teď už jsou hosté kompletní. Ještě jedna kombinace, kterou zakončuje gólem Filip a... Hráči z Znojma. Ale tohle byla hodně špatná přihrávka, po které hosté ujíždí do útoku a dávají gól. Minutu a čtvrt před koncem.